pokusím se teď nakreslit nějaké dvě nerovnoběžné roviny. Jaké dvě? Vlastně libovolné roviny v prostoru, které bychom někde mohli potkat. Může vypadat třeba takto. Tak to první rovina a druhá rovina nebude ani kolmá. A to je tedy trochu zajímavé. Může vypadat nějak takto. Tak. A takto. Asi tak. No. A teď se pokusíme určit jejich odchylku. A kdyby jsme je měli někde před sebou, tak by vás napadlo třeba použít úhloměr. A kdybyste ho přeložili, oni to jsou roviny, ale kdybyste měli takhle tady jejich výseky, tak byste mohli úhloměr přiložit. Takto kde? Tady, když máte nějakých 90 stupňů. Tak tento úhel je o něco menší, mohl by to být třeba 80 stupňů. Tady tento úhel je odchylka těch dvou rovin, třeba alfa. A ten úhloměr by nemusel být zrovna tady, když si představíte průsečnice těch dvou rovin, nebo já ji nakreslím, nemusíte si jenom představovat, tak, tady je průsečnice té žluté a modré roviny, tak ten úhloměr byste mohli po té průsečnici posouvat dopředu a zpátky, tak ten úhel by se nezměnil, a to je ta odchylka těchto dvou rovin. Můžete si to představit tak, že, nebo spíš matematicky, jak byste postupovali, když byste měli určitou odchylku. Podobně, jako když byste přikládali ten úhloměr. Vezmete jednu přímku v každé z těch dvou rovin, tak ale aby byly kolmé k té průsečnici, čili ve žluté rovině vezmu takovouto přímku, která je kolmá k té průsečnici, a v modré rovině vezmu také přímku kolmou k průsečnici. A potom ta odchylka je odchylka těchto dvou přímek, což je něco, co už umíme počítat. Odchylka dvou přímek není pro nás žádný problém. UL alfa, který máme tady, je i tady a kdekoliv jinde, jak bychom to posunuli. A můžeme se na to podívat ještě trochu jinak. Jak bychom mohli získat ty dvě kolmé, ty přímky, které jsou vždycky kolmé k průsečnici? Poměrně, existuje totiž k tomu poměrně jednoduchý způsob. Když vezmeme rovinu, která je kolmá k oběma, k té modré i té žluté, ta by mohla vypadat nějak takto, tak. Je to jenom část té roviny. Takhle by pokračovala, kdybychom si vzali její část jako nějaký z papíru, tak. A teď, když si vezmu průsečnici tady té pomocné roviny, která je kolmá k oběma, s tou modrou rovinou a pak s tou žlutou rovinou, tak to jsou právě ty dvě přímky, které jsme měli prvé, které jsou vlastně ty kolmé k té průsečnici. A potom na konkrétním příkladu záleží, který z těch dvou postupů je lepší zvolit, jestli rovnou kdyby určovat přímky, které jsou kolmé k té průsečnici, anebo napřed najít rovinu pomocnou, která je kolmá k oběma. Tak, teď se podíváme na nějaký konkrétní příklad. A to vyhlanu. Vezmeme třeba roviny ADV, rovinu ADV, to je tato, a druhá rovina BCV. Rovina BCV. Máme určit odchylku těchto dvou rovin. Tak. Zde je právě lepší vzít tu rovinu kolmou k oběma, protože to je zcela evidentně rovina, která prochází vrcholem a kolmá k podstavě, která prochází středy. Tady je střed strany BC, střed strany BC a tady je střed strany AD. Před strany AD.
A ten střed strany AD, střed strany BC a V tvoří tedy rovinu kolmou k oběma těm zadaným rovinám. A teď tedy potřebujeme zjistit průsečnice té pomocné roviny s těmi zadanými rovinami. A už jsem je tady vlastně nakreslil. Jedna průsečnice je VSAD, to je tato. A druhá průsečnice je s tou druhou rovinou. VSBC, tady tato. Když si máme tady určitě tu odchylku těchto dvou přímek de facto, protože ta odchylka těch dvou rovin. Označíme třeba phi a ten trojúhelník překreslíme. A je to trojúhelník rovnoramený. Tady je vrchol V, tady je bod S a D a tady je bod S, B, C. A když víme, že je rovnoramený, takže výška výška ten trojúhelník půlí na dva shodné, čili ten úhel zde je phi půl. A tato vzdálenost, neboli tato vzdálenost, to je vlastně polovina strany podstavy a tu si nějak řekněme, že ta podstava má délku. Podstava je čtverec o délkách 4 a 4 cm. A řekněme, že ten jehlan má výšku třeba 6 cm. Pak ta polovina podstavy jsou 2 cm. A tato vzdálenost, to je ta výška. Zde. Takže 6. Pak tedy můžeme ten úhel phi půl vypočítat na základě tangens, protože známe v pravouhlém trojúhelníku protilehlou a přilehlou přeponu. Tangens phi půl se rovná 2 ku 6, což je 1/3. Na to budeme potřebovat kalkulačku. Takže 1/3. A teď chceme zjistit hodnotu tangens, pro kterou hodnotu úhlu, pro kterou je tangens 1/3, tak. Takže tangens znamená první. A je to 18 stupňů a 43 setin. 18 stupňů a 43 setin. 18,43 stupňů. A nás zajímá phi, takže tu hodnotu vynásobíme dvěma. Napíšu zde. Phi se rovná 18,43 krát 2, což je 18 krát, ano, napřed 43 krát 2, 86, to bude setin, a 36 stupňů celých. To by se dalo převést samozřejmě na minuty, ale já myslím, že se spokojíme s tímto výsledkem. 36,86 stupňů.